Ahoj, vítejte na španělském týdeníku. Dnes jsem na Amadoriu a budeme mluvit o soukromém zdravotním pojištění. Jenom abyste věděli, kde je Amadorio. Amadorio, to je tady tahle přehrada a je kousek od Villajoyosy. A odsud se bere voda pro Villajoyosu, ale lidi se tady chodí koupat, kajakovat. Je to takové fajn, příjemné místo a já sem chodím z Coco. Tak abych neodbočovala, pokud se těšíte dozvědět se něco o tom, kolik tady stojí soukromé zdravotní pojištění, tak poslouchejte. Tak jak všude, tak tady také je zdravotnictví státní, ale tady je možnost si uzavřít pojistku a mít pojištění soukromé, což znamená, že nechodíte do státních zdravotních zařízení, ale chodíte do soukromých. A tam jsou určité výhody, které vám teď řeknu. Tak nejpodstatnější si myslím, že je, že máte přímý přístup ke specialistovi a nemusíte čekat, můžete se objednat dokonce i přes internet. Například tady je velká nemocnice IMED a tam ti mají vlastně portál a vy tam se zaregistrujete a potom už tam vlastně si jenom ťukáte a hledáte, ke kterému specialistovi byste chtěli jít a vyberete si hodinu, kterou vám tam nabízí a potom dokonce i vlastně ty výsledky, které pokud by vám dělali, já nevím, nějaké vyšetření, tak máte potom na e-mailu a nemusíte běhat k doktorovi a ty výsledky, pokud to je něco jednoduchého, tak jsou velice rychlé ty výsledky. No není to jak vlastně u toho státního, kde musíte dlouho čekat, potom dlouho zase čekat, než vám dají situ a takhle. Takže tady toto je první důležitá taková podstatná věc, proč se pojistit soukromně. Další výhodou je například, že tam máte kvalitní hotelové ubytování, soukromé pokoje, lůžko a stravu pro doprovázející osobu. A OSVČ si můžou náklady na pojištění odečíst z daní. Pojišťovny také nepojistí každého. Pokud už máte nějakou nemoc, tak vás nepojistí. A také nepojistí, některé pojišťovny už nepřijímají lidi nad 65 roků a pokud dovršíte 65 roků, tak pojistka může stoupnout až o 100%. V podstatě jsou k dispozici tři typy pojištění. Ano, potom pojišťovny si můžou udělat různé malé niance tady těch tří, ale jsou. Takže se můžete pojistit bez doplatku, nebo se můžete pojistit s doplatkem, a nebo že si to budete platit vy a potom pojišťovna vám to uhradí. Tohle je nejdražší způsob pojištění. Takže pokud je to s doplatkem, to znamená, to je základní pojištění. Tady to pojištění je pro mladé lidi, kteří ví, že jsou v pohodě a jenom nechtějí čekat, když půjdou třeba k obvoďákovi, nebo když potřebují nějakou maličkost. To znamená, že tohle pojištění je levné, začíná už na 18 euro měsíčně a tady v tom pojištění není pohotovost. Ano, když byste potřebovali na pohotovost, tak tady v tom to není, to byste si museli standardně zaplatit. A není v tom také hospitalizace, nejsou v tom žádné chirurgické zákroky. Je to zkrátka základní pojištění a s doplatkem. Co znamená s doplatkem? To znamená, že když půjdete k lékaři, tak každá pojišťovna tohle má individuálně, někde musíte doplatit 7 euro, někde 18 euro. Jo, tohle je u každé pojišťovny tak nějak, ale myslím si, že by tak 20 euro by ten doplatek asi nebyl u běžné návštěvy lékaře. A oni vám to, vy to neplatíte přímo tomu lékaři, ale potom, jak máte vlastně, jak vám berou peníze z účtu, tak místo 18 euro, tak by vám tam vlastně vzali
o to víc, kolikrát jste byl u lékaře. Ale tohle má svůj strop, jo. Běžně to bývá kolem 300 euro ročně, že ty doplatky nemohou přesáhnout určitý strop. Tak říkám, 300 euro by ten doplatek nemůže být třeba. Také záleží na pojišťovně, jo. Tohle, protože tady je hodně pojišťovně, já vám je potom vyjmenuju a vypíšu. To už si každý musí zjistit, ale tohle jsou takové všeobecné podmínky, které mají pojišťovny. Co máte v těch 18 eurech, ale potom samozřejmě ještě k tomu ten příplatek, jak jsem říkala, není to jenom těch 18 euro. Takže měli byste tam konzultace v primární a specializované medicíně, diagnostické testy, speciální ošetření, převoz sanitkou a jak říkám, k tomu jsou ty doplatky. A pokud se pojistíte kompletně, bez doplatku, tak tam už v tom máte všechno, zdravotní pojištění, konzultace v primární a specializované medicíně, diagnostické testy, speciální ošetření, hospitalizace, ambulantní chirurgie, převozy sanitkou, protézy a implantáty, transplantace. Aby se ty pojišťovny trochu chránily, tak pokud vy chcete sami od sebe jít na nějaký zákrok, který by třeba nebyl nutný nebo cokoliv, musíte žádat pojišťovnu o autorizaci. Buď pokud vám něco je, tak tu autorizaci žádá přímo ta nemocnice, ve které jste. Ale pokud vy byste se rozhodli, že si chcete nechat udělat nějaký test, který by byl evidentně drahý, tak v tom případě musíte žádat o autorizaci a ta pojišťovna buď vám to schválí, nebo vám to neschválí. Já jsem si tady vypsala takový ceníček. Jak říkám, každá pojišťovna to má jinak, ale je to, abyste si udělali takový zhruba obrázek, abyste věděli. Takže když máte s doplatkem, tak pokud vám bude například, dejme tomu, 45 roku, tak pojištění je okolo 22 euro. Pokud by to bylo bez doplatku, tak by to pojištění bylo za osobu 40 euro. A pokud by to bylo, že si to chcete hradit, to je s úhradou nákladů, jmenuje se to Seguro de Reembolso. Pokud by vám už bylo například 50 roku, tak je to 24 euro s doplatkem a bez doplatku 46. Ano, ale jak říkám, to je obecné, každá pojišťovna tohle může mít 10-20 euro rozdíl. Jo. Já vám můžu říct, že já platím 113 euro, mám s dcerou, ano, takže já a dcera a platíme dohromady a máme to bez těch doplatků 113 euro. Pokud by vám bylo 60 roku, tak už tam ta cena bez doplatku, s doplatkem je 28 euro a s doplatkem 70 euro. Ta cena, pokud by se pojistila například celá rodina, tak je nižší, takže by se to nenásobilo například třemi, ale ta cena je tam nižší, pokud se vás pojistí víc. Podívejte se, vidíte, tam je sníh. To je Sierra Aitana. Kdo se díval na video o Orčetě, tak jsem vám tam ukazovala tu kopuli, tak se podívejte, teď je tam zase vidět. A je to zasněžené. To je ve výšce 1000 metrů. Takže si představte, jaká tady je zima. Dnes ráno bylo 5 stupňů nad nulou. Víte, co je tady super? I když je zima, tak pořád svítí slunko. Je málo dní, kdy fakt nesvítí slunko. Tak aspoň to sluníčko. A když si sednete na to sluníčko a i když je ta zima, tak vás zahřeje. U soukromého pojištění je také počítat s čekací dobou. To znamená, to je doba, kdy se pojistíte a kdy vám začnou poskytovat všechny služby. To se jmenuje karencia. A tato doba bývá od 6 do 8 do 9 měsíců. To znamená, že když vy se dnes pojistíte, tak až třeba za 8 měsíců můžete být hospitalizováni nebo jít na operaci. Takže s tím je třeba počítat i u těhotných žen. Nemůže se těhotná pojistit třeba v 8 měsíci a čekat, že jí bude zaplacen porod. Právě proto je tam ta karencia, ty čekací doby tady u těch soukromých pojišťoven. Tak co na to říkáte? Stojí to za to se pojistit? Napište mi do komentářů, ale pište mi to
do YouTube, protože pokud to píšete na Facebook, tak já nemůžu všechno si všimnout. Tak pište mi to tam, jaké jsou vaše názory nebo zkušenosti se soukromýma pojišťovnama. A u kterých pojišťoven se můžete pojistit? Tak takové největší jsou Sanitas, Asisa, DKUV, Aegon, Adeslas, Mafre. Já vám je tady dolů, podívejte se, já vám je tady vypíšu, abyste viděli, pokud byste se chtěli pojistit. Včera jsem byla v Baltice, tohle nemá nic společného už s pojišťovnama. Teď volně. A koupila jsem korbačiky a oni za ně chtějí už 36 euro za kilo. A to bych chtěla vědět, jestli mi můžete napsat, prosím vás, a napište mi to do YouTube, protože na Facebooku se mi to může ztratit, buďte tak hodní, prosím vás. Mě by hrozně zajímalo, kolik stojí ten korbačik nebo to kilo v České republice, protože tady ten korbačik, to není český korbačik, ale je výborný. A je takovej větší, takže já, ten korbačík má skoro 10 deka. To jsou takové velké spletence. Ale 36 euro za kilo už mi přijde dost. Tak to bych fakt chtěla vědět, kolik to stojí do, jako v České republice. Určitě taky máte levné a drahé, ale dejme tomu, že byste vzali ten nejlepší, nejdražší, tak za kolik ten je. A určitě už jste slyšeli o těch různých červíkách a kobylkách a já nevím co všechno, tak říkala mi dcera, že v Kinder Bueno už to taky je. Jak oni pomelou tu, vlastně oni to usuší, pomelou. A tady ve Španělsku to už je taky povolené. A tak mají povinnost to dávat na etiketu, tak pokud to nechcete jíst, tady ty sračky, tak se dívejte na etiketu, já jsem se dívala, jak se to jmenuje, tady můžou dávat cvrčky pomleté, usušené. A to se jmenuje acheta. Takže když uvidíte na tom, na etiketě acheta, tak a nechcete to jíst, tak to nekupujte. Teď člověk, aby chodil do obchodu a bral si na tom válem dovolenou, protože přečíst všechny etikety, co v tom je, no nevím. A víte, že tady na té přehradě točili film, měl to být jako, že to je Afghánistán. Ten film teď jde ve Spojených státech v dubnu do kin, tak já věřím, že v Evropě přijde taky brzo do kin. A jmenuje se Interprete, ten film. Nevím, jak to bude překládat, tlumočník. A já vám to ukážu, pokud se na ten film budete dívat a vzpomenete si tady na tohle. Podívejte, jo, tohle je ta přehrada Amadorio, ona je nádherná. Tady je v létě, přijíždí sem hodně lidí. Si tady dělají pohodičku, vždycky si říkám, ježiš, proč radši nejdou k moři? Protože já sem chodím se psem. A pak tady chodí hodně rybářů. Tak co? Afghánistán? Tohle je jenom část té přehrady, to není celá. Ona je hodně velká. Tak já vás všechny pozdravuju, mějte se hezky a podívejte se ve středu na video, bude z KFCčka, byste se podívali, jestli je tady KFCčko jiné, nebo stejné, cenově a tak. Tak mějte se moc hezky, budu se na vás těšit, dejte odběr, budu moc ráda, když dáte odběr a uvidíme se ve středu, mějte se fajn, čau.